Dobrý blízký kamarádi. Tak mluví tak. Akorát jsme tady na nějakou tu... No já si to půjdem tady. Na rozbití ti nebudu. Že ne? To mě to je prostě ještě... jako lidé, kteří jsou si nejbližší, jako
tomu nejvíce zapotřebí. To je tolerance, vzájemné pochopení a velkým se pouštění. Cítí se manželství a rodiny, kde není kolik zákonu člověka, vyšší principy, kterými je řízen tohoto světa, je péče o děti a výchova nové generace. Je to úkol obtížný, ale ušlechtilý a krásný. Tak dlouho někdo z nás se načeká po horách rovních kolem radných řek a dlouho nepotkává člověka, aby ho na prst nalil prstínek. Dále sněží, bouře dále se přeženou a do tmy svítí bílý sen a sen. Až jednou srdcem stojíš před ženou a jméno její tiskneš na prstě. Usmíj se, lásko, třeba se zavrát. Když jméno vypsali jsme ty jméno, my dnes to zlaté slunce nad námi vzali jsme do dvou našich prstenů. O lásce každý z ní nejstarší. Přítouž, vedi nás po pár svých zkrásný. A pak se setkáš s prozou, místo z vásní, a za zrcadla sklízíš monáčí. Však šťastné buď, když nejdeš že jenom jsme vás může rozloučit. Lásky si vašte vždy v mládí a sléty dvakrát rozmí. Láska tu není vzdych, hladí, vodit se slunou fami. Přijdou mi mraky, nečas na píse, pak střehle, kdo vás zaře. Láska je jako dobrá píse, a píseň složit těžké.
stavebního protokolu. Tam do rodiny. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak vás nevidím, jo? A kdybyste mrkli na fotce, spíte. Takže když mě bude kočka hlídat větší, to může mít pane Žnicha malinko bělejší. Paní, když se zasmějete, jak vypadáte. Můžu mi teda nechat, tak? A zkuste se Vždycky si tak vás nechám, jo, tak, tak? Paní, malinko dejte hlavu na dolů níž, malinko důle, dobrý. A maličko veselější chlupeček byste mohla mít, no, tak? Dobře. A teď. A zase můžete být taky malinko bělejší. Tak, očima se. Dobře. A teď se můžeme pošupnout důle níž ještě. Zapamatujte si to. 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 Zapamatujte si
se budu chovat, ale malý kotoč, aby tam tu peče. Dobrý, ale očima jsem tady. Tak tady to vy. Čekajte, tady si můžu jít, tak ty na svou stavu vůbec. Víte, tady ty, co jdu na záda, ty tam bych nechtěla. Něco tak a něco tak? Ne, počkejte, tam ty oni to udělali už. No to by šlo dobrý. A ještě paní Ježova, no tam, ona to má. Protože pamatně se nikdo nemusel najest. No. Tak, když je tu něco, tak...
No co? Já jsem říkala, se jedu jídla. Já říkám, to je jedno. Už vedle ženicha. Ne? Tak to je jedno. Ale to jsem jen si sedne Karla, tam si tady si sedne oni. No, ještě. Však on si sedne byle nic. Už jistě. Ty, kde ty si vzal tu krabičku? Poslední. Vybíral. Já jsem tak vyšel. Však já jsem mi vybral ty nejlepší. No. Přípravy. Ano, to by každý si rozdává možnost to si vzít. A musíš křičet, ona neslyší. No, že jistě. Takže vy, co jste dál, tak... No, tak že vás tady jako vítám jako těhle účastí. A ještě mimořádně bych to potřeba tady mému světku Paulíkovi k jeho narozeninám, které oslaví 4. srpna. A dárek, který dostane až po samotném obědě. Máme to také doma. To jsou prý nejšak.
Prezident, nám je zvěrebáka a je má tam bazén obrovský, veliký. To se mi bazén. Popršel a ten bazén je u sousedů. Ne, on má betonový, on to má. Však on taky betonový, to ujelo celý. Jak popršel i ten bazén měl, tak na to dala soudu, že to musel hradit. Ano. Bazén ujel o 10 metrů. Sousedů mají zlína. Co se ti líbí, odejdu a potom to musím to natočit.